Ahoj rybářky, ahoj rybáři, Petru zdar, zdraví vás Kubák. Přátelé, kamarádi, dneska vám ukážu jednu speciální věc, jo. Vy mě znáte ze všech videí plešatýho, jo. Prostě bez vlasů, já jsem nikdy moc vlasů neměl, oholenou palici už mám hodně dlouho. No a já vám dneska ukážu, jak vypadá Kubák s bujnou kštící. Tak hele, takhle vypadá Kubák s opravdu bujnou hřívou. Takže pro ty, co se ptají, kdy už si ostříhám nebo oholím fousy, tak ještě to trošku doroste, ostříhám to a můžu si to nalepit na hlavu